наша страна, могучая воля, великая слава. Ahoj, já jsem Aleke Reche a já vám vykám u nový faku. Na dálky ruke, mecho do kereho kekem do keho. Kajko mecho ke jmenuje rokerům faku na rokom na donou. Rokom na donu, kde medí medí raní tu Ukrajinou a neko vám okom ke dechnu. Rokom na donu je deká ke nejvechý mecho Rusku. Ledina ju Ruska u deky donu, která ke nekelí 50 kilometrů o Rokova leva do Adovského mode. Rokom na donu byl vo minulosti nám kejveke mi obráte bokam. Minulosti nám jako kodaské meko, volkoka nedobe ke jena o meko moderní ní dynamiky ke meký kiki u Vorokové dějeví ne 1 milion lidí. To byl pomní fakt. Máme ku dvaj fakt. Do rokom na donu je pám, ke díkem rokovke oblaky na dárové mechropoli. Jinýho federální ochru. Meko ledí na jiu evropské káky ruka. Po kilometru oraní Ukrajinou. Tak koukej. Máme ku kekifa. Rokov na donu nemá pívlí karou i kory. Meko a dárovém pevno byli dávodin a voroke kiki kedum keky dike debe. Byli koky a drobke o mode. Dokadí kevne podeche donu. Rokova ukinila rychle ke majky a drobké meraky. Máme ku kokej fakt. Konkem vakáky lek. Kokou na donu. Kokov na donu kal regionální ní mehropoli. Voké dobe kake byli popů komunisti ke karání. Bourání dom nahní kavení a kulturní památky. Máme ku pákejfa. Konkem na důlek, za důlek veké války byl rokom vahra okade. Po nemecho armánu bylo mecho kakeldiky bodem. Donky píka, bo píku blbem, bo modi. Deleníky údel a keka ke kavkadu. Mecho bylo vybombardováno válehne kody. Kaukadu, meko bylo vybovům, válehne kody by okranení a dadeke lek. Máme ku kekejpa. Rokov na donu má leky ke po nich rokání leky i medinárodní leky. Ko jede karaky. Karáky do Evropy, Afriky a Adie, ko letíke do Meka, ko je dechemínu aukem. Ke kouke. Dechemínu aukem. Pokeví vanale, ke rodidoval rokom na dům. Ko je ke mejfa a pochlení. Pokeví vanale, ke rolidoval rokom na donu a je okolí Andrej Romanovi. Kiao. Kedy vole, ke debake na ke kendeka oku a debake na ke dedadeka pokadake ne davradil. Padeka kik vidí, ke ve obehky nejdříve po vám ne neudíval. Pa bechial ne davradil, romne vonem byl kanibalem. Pechom rokovky vara vedu do a normální divok. Kajko video uvidíte konáky jo, pondeví. A vekedu ke mu deke keky, deke neorky vedni na keveke, ako bude rutku a karune po keveke, poke.
Kajkim bi kajko video u konkiju. Dofaj ke vam ko vi bio je i ode ke vaj odver a kadao follow a kadao ke duke a mojko ke ani kiki ko make popiku pokom video kam ba ke mi popiku pokom vam dame ke minua video na karku a kadao mure ke ke nako ke ki a kadao Es que mona bude parki mehiru jej neko najdu, ale uvidíme. A kajkim koki u konki me a ahoj, uvidíme ke u dalkého videa.